Já zabanu, otevřeme banem naklada, že to je prostě jenom otravný. A co ta Velvet? Jako byla... Je to otravná. Je otravná, ale jako on hraje stejně tak dobře toho Zina. A myslím si, že Volibear bude jenom horší. Že Volibear je vyloženě udělaný na divování botu, víš co? OK. A... Tak banuj toho Volibeara a já to zkusím nějak pořešit. Yes. A v Ramusovi jsem vlastně zase takový problém neviděl. Podle mě to bylo docela, jako kdyby... Prostě v pohodě, že přiznáme, jako kdyby slabšího junglera v uvozovkách, jo? Jako, protože hrajeme prostě tanky v džungli, blbý je, když potom jako nemáme ty svoje piky na top lane, no. Teď si zabanuju Skarnera, tak tam zůstává klidně Urgot nebo ten. Já bych ho zabanoval. To se vám nikdy nevyplatí. Ať nás prostě, tam není problém v tom, že... Ban. Vůbec není problém v tom, že bych ti nevěřil do matchupu proti Mordemu, ale bojím se, že prostě ta ultimátka, jak se nedá QSSnout, tak je prostě hrozně otravná pro všechny furt. OK, bereme Urgota. Tím pravděpodobně forceneme top lane pick, protože jinak vybanujeme zbylý championy, který tam má jako odpověď, Erden. Naše další bany teda může být Velvet Viego. Potřebujeme heavy crowd control zase. Buď to můžeš hrát Vi nebo Amuma, jedno z toho tady. Protože Jarvan nám zatím moc nešel, podle mě jsme kolem něj nehráli moc dobře. Takže potřebujeme něco, co bude engageovat s Rakanem. Já beru Ahri. Teďka do té rotace, ať mám něco, co má Prajo a co může hrát okolo tebe. A ty si vezmi to, na čem se cítíš nejlíp. Potřebujeme, abys prostě odchytával ty důležitý cíle. Takže Amumu nebo Vi, je to na tobě. Pojďme toho Amumače. Tak pojďme na to a klidně, jestli chcete, můžeme dát nějaký invade, aby jsme zjistili teda, kde začínají. Zkusíme tu Redsite? Píš zkusíme asi Blue Side, ne? Nebo Redsite? Dobře, pojďme Redsite. Redsite. Okay. Kdo tam pokládá Vardu? Mám ho. Nice. Dobré. Tady Vardu. Varda. Okay, nice. Ideálně rychle, nebudem přes bot jungly, aby ho se nenašli, Hlanji, jo? Jo, má inspiration, dáně. Takže 4 minuty. Juknu, jo, dávej si pozor, ať ti tam trefí. Výborně, pojď, fajtíme, pojď. Sibo. Jdeme dál. Bude tam jungler, počítej s tím. Bez respektu. Fajti, a budu mít Ečko. Mám Ečko, fajti. Pojď, pojem dál. To je ono, pojď mi ho! Jdeme! Pět sekund. To je ono, to je Korea! Ečko, nazdar! Jestli chtějí moveovat, tak to fajtíme, jo? Ten Lee Sin? 15 sekund ulti, 15 sekund ulti. Nefajtěte. Jo, jdem. Go! To je až moc good, aby jsme to nechali. Nice. Pomalu. Orianna, Nautilus. Ulti. Pěkný. Máme. Nice, ale hrajem dál. Nebojíme se jich. Jsou to poserové, vole. Už tečou. Flashnu to, jo? Dobře. Nice. Good job. Bereme bullet grabs, resetujeme a setupujeme draka, yes? Já beru Prio reset, poslední vteřiny na to máme. Třem control wardy, krásně lunží, přesně tak. A tu vizi, kterou jsme budovali na topside, tak teď potřebujeme přesunout do té spodní strany. Užívají teleport, mají nákupy, když budou tahat draka, tak my odpovídáme. Mají teleport na kill nebo nemají? Budu tam. Tak tady potřebujeme dostat tu vizi, jo, do spodní strany. Máme ještě kontrolky, máme další vardy. Máme. Budu je tam posilovat, jak půjdu. Rezery? Ulti 13 a Mumu. Okay, pojď teď se mnou, tady uděláme vizi. Jsem tady. Jsou odhalený. Tak to jdem tam. Jdem tam pečovi. Já se hrozně umáč. Sorry. Pojďme fajti, pokračuj tam, dobře to děláš. Body flash. Sorry, moje chyba. A já zmáčknu špatně kvéčko, jinak bychom to zabili teďka, actually. Pohoda. Dobrý, to je ta vize, o který jsme mluvili, začněte draka, nemají nic. Jo, použili kick, použili shockwave, použili všechno. Máme dost životů. Oni tak zůstávají? Ne. Jo, jestli resetujou, tak pušujte, my to stíháme. Oni se nedoběhnou včas. Nice, krásný, bereme objektiv, máme Heralda zpátky. Další objektiv, 3 minuty, jo? Farmíme reset linek. Hledáme teďka dive ideálně na nějakou sideline, to je ten moment, anebo gank na midu samozřejmě, když najdeš kvéčko, je mrtvá. Jsme tady všichni, můžeme hledat chybu. Zary bude intit? Ne, opatrně, nejsme tady, stáhni se. Five, jdem, sem tu. Dva ult. Mám charm. Jsem na Orianě. Ečko za 3, můžu hrát. Ke mně. Orana mi flashla. Okej, opatrně, nemáme moc životu.
Poslední reset, kdo potřebuje, já jdu ještě pro kontrolku a potřebujeme gru. A zase, pamatujte, prájo, na vaší lince. Dokud nemáme prostě miniony zabitý na midlane, nemůžeme facecheckovat pro Vardy. Kayle na sidelane, máme teleport, kterým pak můžeme odpovědět potom Drakovi. Takže je to v pohodě. Dokud se Urgo teď neukáže na mapě, tak oni nemusí vědět, že jsme v pěti, ale bude muset hledat tu iniciaci rychle. To znamená, teď se pojďme klidně připravit na ten mid, já tady seberu jednu vlnu a běžíme do midu a hledáme engage, tvrdej. Nebo zatím máme Urgota teda na sidě, OK, tak tam klidně může zůstat. Máme, všichni máme dva itemový spajky, prostě jsme silnější. TZ má dva itemy, ale je mnohem slabší než já. Já půjdu wave. Tady to, a bacha. Odchytávaj tě, jdou zvídu. Vidím, pojďte to kolapsnout, pojďte to kolapsnout, hvězd, odchytuj teleport. Já jsem z toho nevšim, sorry, já myslel, že jste to vy. Mám požád. A myslel přede mnou lanži. OK, ta Zary. Já mám já. Škoda. A, ještě mě ulovil. Moje chyba, já jsem si nevšim, že to je to. Že to je enemy team, já myslím, že jste to vy. Tak se mám všeho naproti. Můžeme to hrát, budu dělat toho barona, můžeme to hrát. Jestli dávají barona, tak nemají flash, shockwave, nemají nic. Choď tam, nemají nic. Choď za 20 půjdu portit, jde tam Kayle, ale bude to trvat. Cokoliv. Máme teleport, když tak, jo? Jo. Já nedávaj to. Nedělej. Pozor na Kayle, odsud. Rovnou Orianu, zkus. Máš už tady Lee Sina. Máš tam Amuma. Okej, má flashnul mě s ultimátkou. Dobrý, to nefajtěte, musíme pustit barona, nejde nic. Musíme hrát prostě agresivněji. Tady musíme mít junglera a supporta v moment, kdy je tam baron, ne na spodní straně. Oni možná půjdou toho draka, bude mít teleport a bude mít ultimátky. Pouštíme inhibitor, pouštíme všechno. Nemáme životy, nemáme cooldowny, nemáme nic. Zpátky, bráníme jenom Nexus. Je to level 16 Kayle s třema itemama skoro. Prohrajem na ano. Kayla není. Okay. Kdo žije? Dva hráči žijou, nemají moc waveu, to by mělo být v pohodě. A potřebuji dokončit tu voidu a potřebujeme celkově spajknout třetí item. Teď se nám to trochu komplikuje, protože mají dvě vyskejlený hypercarryčka. A Orianu do toho. Oriana nejmenší problém, ta zatím moc nedělá, jenom nekupte shockwave někde. A když najdeme dobrou Amumu Ultimate, pořád vyhráváme. Nemají žádný cleanse, nemají žádný Mikaels, nemají nic takového, jo? Jenom potřebujeme být na jedné vlně. A ten důvod, proč teďka prohráváme, kdybyste byli zmatení, je, že jsme byli málo agresivní. V momentě, když jsme byli silnější, tak jsme měli víc pressurovat, v tom měl dávka pravdu. To jsme dělali málo, hráli jsme do špatné strany mapy. Tak se nám to teďka vrací. Ale furt se to dá v klidu vyhrát. A musíme akorát hledat iniciace společně. Jo, to nevadí, kluci, já nesmím jak tiltly nebo tak dále, jako mně se tahle hra kurva líbí. Akorát prostě příště doladíme tu agresivitu. Já vím, že se trošku bojíme hrát jako agresivně po těch zkušenostech dneska, ale tohle je prostě kurva dobrá hra. Tady jsme měli prostě okno na vítězství, to jsme prosrali, ale to vůbec nevadí, našli jsme ho tam. To je jediný úkol tady toho skrimu. Nautilus zase můžeme brz, protože je běžím. Jenom zase zkuste Nautila, když bude moc daleko, tak back, ale prostě daleko. No, prostě trestáte, ono. Opatrně, zpátky, je tam Kayle, zpátky, čekáme na cooldowny. Klidně můžu ultit, jde si to? Už mám trochu cooldowny. Lee Sin, má učko, Zpátky, nemáme cooldowny, nemáme životy. A hry ult. Ne, to jsme měli utíkat, já jsem měl ultit dřív, asi, sorry. No problém, boši, nevadí, tohle jsme už prohráli na outscale, nebo jako ještě hrajem, ale prostě už to outscale, ale bylo tam to prostě midgame okno, no. OK, 5 vteřin, musíme tu Kayle, pozdě, nevadí. GG's, ještě mnohem lepší než ty hry před ní. Jako je tam... Kurva, on je má! Je tam Stonks, jako oproti tomu, jak jsme hráli první hru, tohle bylo mnohem lepší, děkuju vám za to. Jako, tohle bylo super. Rotovali jsme na objektivy, vyhrávali jsme early game, měli jsme lepší team fighty. Pak akorát, jak dneska zaznělo, nemáme mid game a to je pravda. Jo, jako nevíme, co máme dělat v tom mid gameu, ale to se všechno fixne a to si ukážeme na těch votes. A je super, že jsme prohráli všechny hry, protože krásně si můžeme rozebrat všechny čtyři potom. Ale nejdůležitější bude asi ta poslední, protože ta poslední byla jediná, která byla garantovaně vyhraná. Jakože soupeř už nemohl vyhrát, jenom když my to poserem a my jsme to poserali. Fantazie. Tak jo, dobrý trenál dneska, děkuju vám všem. A vím, že to bylo docela dlouhý, a takže nic si z toho nedělejte zase, jako i předtím. A čím víc prohraných scrimů, tím víc vyhraných official zápasů, to vám Karzy určitě řekne.